Voglio Reto, Giorgi, pomoci mu! Ale
Pojdej, pojdej! O! Nikdy nebojím! Veritus! Ale ty vole, a mata, ale ty znovu takhle. Jeďte dopředu. Pojď, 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 pojď! Pojď, Davide, sebejte, sebejte! Pojď, pojď, pojď! Dobře, jsi příborně! Kubo, zahrajeme, zapojď! Jsi tam sám! Čudí, kde jste? Pojď se! Ty vole, půjde na hodu. Offside! Odavdíč! Já se nejde, vole! Nestrajdeme. Pojď ty kamlíš, pojď! Pojď ty kamlíš, chlapík přijde! To vyjde, ty se bojíš úplně. Davide, na to! Dobře!
Pomožte mu, Jirko! Blíž, sám! Nekoukám!
Děda, pojď, Leo, Alitaň! Alitaň, pokračuj! Dopředu! Dobře, podívej! A jdem, druhá, pojď! Druhá! Pojď na běh, na obranu! Dej na běh! To je úplně nebrat výlup bílého týdne. Pojď, posouvaj, posouvaj. Čorči, zajeď! Rozdák, rozdák! Jdu, jdu, jdu! Pojď, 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 ne, tak vy se jdete do předu. To táháte do zadu. Jdeme tak, srovna, jo, blízké středu jeden. Tak. Hrajte do předu. To je ono, jo. Počkat si. Pachet na ty dobý nohy, jo. Dávajte balu od nohy. Pojď už být, pojď už být. Hej. Od sebe, nehrát. Ono jste školený, ono jste školený, jo. Dávej, dávej. Brušo. Bacha, bacha, pojď, pojď nám. Před 5 minutama, ty vole. Trpělivě posouvaj, jo? Bacha jenom do odskočení, do nohy. Spolu, spolu, dva. Víš, kuma, běž! Počkej, kudičku, ven, ven! Jorči, poumys! Pojď, jdem, tady! Hlava! Páro! Ještě do hlavy! Pojďte do mě, na předek! Na mě, na vousy! Hej, pojďte! Pomalu! Kolidej zadní! Zavři ho! Dobře, jdu na hlavy! Pojď na hlavy! Pojď, pojď, Sabiku, odnesu. Dělej, dělej. Dobře.
Máro! Teď! Háka jeden, pojď druhá! Otáčet! Tamhle to vracíš o 2 metry a tady to je o 10 metry. Pistup, pistup! Máte! Ty vole! Pojď už Leo, pojď už Leo! Ono, otočíme na hru. Děko, k sobě blíž. Matý, znova. Pojď, ho! Čas, počkej, kde jsi? Ono, tajovník!
Pobíš se dál, no! Pobíš! Nefauluj! To máme! Hrajitko, hraj! Yes! Davide, nebudete mi obarvat!
Tady je nabídka. Nevíme, jak chytá. Pojďat! Na zem, na zem! A na běh! Daj rovnit! Na předek kulo! Dalej to tam! Tak už ho tam! Daj! Blíž! Zabij! Dobře, pojď na leto! Pojď na leto! Držaj do brány. Dávame! Sem balón! Hej, Sušo! Vítko, na tvrdo! Vítko, blíž, Vítku! Dávej. Pomalu! No! Čekal ten golman tu. Pesaru! Vytáčo! Ježiš, Davide! Pojď! Pojď, pojď, jene, pojď, jene! Ono, pojď už do pohybu! Pojď, dobře, Vistu, pojď, pán, pojď! Dobře! Pojď,
Sobě, sobě! Ty vole, hoši, dopředu hrajte. Už pracu, dělej! Pojď volme, dělej, tady úplně! Jorči, dřív! Je to na zemi. Pojď to, pojď! Pojď na běh, pojď na dělej! Pojď volme! Teď! Teď tam! Ještě vůbec! Kubo! Davide, trev bránu, kurva! Čau. Ne, brzek. Jo. Ono tělo! Pomalu! Dobře. Kubo, pojď! Pojď rychle! Pojď, pojď! Kubo, pojď ti! Georgi, ty! Ještě dlouho. Ještě ne, no jo! Šlapák, ty vole, hodil osmičky, ty vole. To není normální, ho vyhoď už, ty vole! Jsi zamoždil, dva zesměšnil? Tak proč byl jazoval? Druhý zraněnej! Sobě! Kvůli tomu, když je druhý zraněnej, ty vole, co to je za Matěje, ty vole? Tak to tam máš ale vidět, ne snad? Jiříku! Jsi tady jste a čumíte na to všecky. Kopita. Půjdi, jdeme nahoru, jdeme! Pojď, pojď! A ven! Z první! Pomalu! Ty vole, takovou jde... Pojďme! Pomalu, pomalu! Ty vole! Ty vole! Hlasně, hlasně!
Raď, to pojď! Raď, pojď! Bylo to, bylo slajda. Paduš! Ba Davide, nech si záležet na tom, to je jak psoj. Pojď, posouvej, posouvej. Srovnej, Kubo, střed! Hodo, pojď víc do středu! Cudí, ten usaj jsi taky neviděl teď? Hodo, pojď víc do středu! No ne, vrací se z metrovým obsahinu, ty vole! Na to aspoň koukej! Ticho, ty už tady jsi hovný. Hodo, hrač, hrač! Kdybyste osvobodil tady, ty vole. Zločej! A rychle ven! Vrať se! Teď, dobře, pojď! Dávej! Otáčej, otáčej! Nemám, dělej hodně! Dva! Pojď tam! Dělej, tahej!
Rado! Rado! Jirko! Come on!
vole, vemte si balon, pojď, rychle! No jo, pojď, odkolové! Tady jo! Dále, pojď! A druhá! Dávej! Já co tady udělám jednu zvíčku a vykopnu a je to. A podavíde! Odkopni to! Jo!
Papiko, kde seš? Pojďte tam! No a vytel! To stareš od začátku, kamaráde. Ale když jsme střídali dva jenom, ne? Pojď, vem to, daj! Zaťaz! Jo, vlastně, jo. Pojď, pojď, jaj! Tameš! Do Trutnova, náš oblíbený soupeř. Samozřejmě, kdo to viděl, tak se to potvrdil v plný palbě. Takže, co k tomu říct? Fotbal pláče. Po minulým týdnu, když jsme odehráli velmi dobrý utkání s Braníkem, tak na to, až by se na to navázali a soupeře fotbalu je přehráli, tak se jim přizpůsobíme a sami se trápíme a hrajeme nějaký nesmyslný soubojové nic. Prostě nic tak fotbalového, prostě tři body jsou a to je asi důležitý, jinak komentovat výkon všech hráčů, tam snad jenom měřítko snesl možná trošku Víťa Staněk a trošku zraněný, takže komentovat se mi toho moc nechce. Je to špatný výkon. Špatný tak výkon. Jo, to se jí řekl bych soustředit na trenérování U17, děkujem. Pane Kopřivo, máte slovo. Směju se, ale no, mohlo to být infarktové, tragické. Jsem ze stárnul asi po 20 let zase. Ne, to ne. Ne, jako samozřejmě 3 body, ale... Buďte rád, že můžete hrát, že není... Výkon... COVID-19. Strašně špatný výkon, opravdu, že nezádí COVID, to je samozřejmě, to nás chází, ale... Ten zápas opravdu nebyl vůbec dobrý. Dobře, vůbec, tak to jako... konkretizuj to a... Ať vědí, kde udělali chyby hodně. Protože mně připadá, že se na to sice koukají, ale nevidějí svoje chyby, co dělají.
Protože ještě to přeruším, že videorozbor nikdo neudělá z trenérů ani z asistentů, takže oni asi hráči to sami rozebrat neumějí, tak nevím, asi to přestanu točit. Tak máš slovo. Budu stavebničit. Ten zápas jsme hráli jako starý páni, opravdu jako bez nějaký nadsázky. Prostě hodně doteku. Hodně jako přetahujeme se soupeřem o balón. Samozřejmě ta fotbalovost byla asi na naší straně, ale oni nám vnutili prostě svůj styl, jo, a my jsme vůbec proti tomu nic neudělali v první půli. Jo, to bylo prostě jenom boj. Jo, a já jsem v kabině tak jenom, jak jsem nadhodil, že nás přehrávají v záloze, a ono to skoro tak bylo, protože oni těch balónů dopředu, takových nákopů do brejku měli daleko víc, dvě střely za první poločas na bránu, z toho, jestli byla jedna mezi tyče, jo, tak to je strašně, strašně málo. Jo, nevím proč vždycky ten zápas tady je tak těžký, tak složitý. Já bych to viděl možná v tom, když o tom přemýšlím, že na městském stadionu v NB je za 8 koberec a tady jsem koukal, tak jim to skákalo od nohou, není to v tom? Já bych se na to hřiště vůbec neumlouval. Jako, opravdu ne, to by bylo směšný. Tam se bavit o trávníku, jako ten to je na odlehčenou. Ten soupeř hrál na hranici svých jakoby, schopností a možností a za hranicí tvrdosti, jo, jako žlutej. Nikdy nekomentujeme rozhodčí nebo nechceme, ale prostě ten prostě s tím tak to stylem, způsobem toho pískání jako na obě strany prostě dopustil až zákeřnou hru. Jo, hra útočníků a naše stopery, to bylo prostě až na hranici zákeřnosti. Jo, ale ten fotbal samotný, opravdu se nám ten zápas nepovedl. Jo. Samozřejmě body zvenku se počítají vždycky, ale pokud bychom chtěli být spokojení s tímhle, co jsme předvedli tady, tak je jako skoro smutný se tomu fotbalu věnovat čas, jo. Ty kluci si musí šáhnout trošku hodně víc do svědomí, jo, protože samozřejmě euforie po domácím zápase, jo, ale tu jsme mírnili, to jsme nepodcenili, to můžou potvrdit všichni, že jsme takovým kladli na srdce, že tady ty zápasy byly strašně těžký. A ono se to do mrtě potvrdilo, jo. A stejný lidi, prakticky jsme nastoupili ve stejné sestavě. Ale opravdu spokojenost není, jo, kromě třech bodů, a asi si budeme muset něco vyříkat, nebo hlavně i ty kluci by si měli něco vyříkat. Já vím, že tam máme pár mladých kluků, který takový zápas strhává do ty negativní roviny, ale prostě nehrajou v přípravkách, jako se tam někteří prezentujou, jo, svojí nějakou náladovostí. Nevím, těžko se mě to komentuje, nechci to nějak moc dál tady pitvat, ale určitě důvod k zamýšlení pro úplně všechny. Jo. Tak výborně. Je po každém zápase ten důvod nějaký je, ale já jsem rád, že jsme tady vyhráli, protože poslední asi 4 roky jsem jezdil odsaď, nebo my všichni. Nedobré náladě. Tože slušně řečeno. Tože děkuji mě. Tak. Takže co k tomu utkání říct, tak minulej týden jsme viděli jedno dobré utkání, dneska si myslím, že to byla doslova a do písmene kopaná, že to utkání moc fotbalový krásy nepobralo. Když začnou soupeř vedený trenérem, prostě k tomu všechno dohraj, kopni to, kam jsi natočený, neuhejbej souboj, vůbec se soupeř nesnažil hrát fotbal a bohužel my jsme tomu šli naproti, že jsme si to moc nenahrávali a prostě snažili jsme se s nima přetlačovat, no a to byla právě voda na jejich mlejn, prostě oni je vidět, že to takhle hrajou prostě všude, prostě bojují, žádný balón není ztracený. No a když pak ale přijde takový soupeř třeba jako Bohemka, který s nima, no tak jich dostanou hodně, no, to my jsme to chtěli, ale prostě nedokázali jsme si to rozehrát. Ale zase na druhou stranu je pochválím za to, že i když to byl doslova do písmene boj, tak to prostě nezabalili a 3 body, myslím si, že zaslouženě, že prostě trošku toho fotbalu jsme hráli víc, takže 3 body zaslouženě vezeme domů. Dík. Kapitáne, tak nám to zhodnoč.
Tak dneska bych řekl, že prostě Hruza nelepil nám to, nedostávali jsme se do osobních soubojů, nešlo nám to prostě, ale bohužel takový zápasy jsou. Já bych řekl, že se přes to prostě musíme přenést. Musíme být rádi za to, že jsme to nakonec dotáhli do vítězního konce. I když třeba s nějakým štěstím, bylo tam v druhém poločase i dost neproměněných šancí, které jsme měli jako dávat. A to ten výsledek taky mohlo změnit, nicméně každý si musíme šáhnout do svědomí, to, co se stalo minulý týden, tak bylo super. Teď běželi jsme to trošičku podcenili, ačkoliv jsme se o tom bavili a nechtěli jsme to udělat. A byla to dneska hrůza, věřím, že to nebyl hezký fotbal, ale prostě, jak říkám, taky zápasy taky jsou, musíme být hrozně rádi za 3 body a zadržet partu a do příštího zápasu s tím jít líp a doma porazit Vyšehrad příště. Tak díky, že jsi naučil vykusovat po zápasu. Děkuji. Postupně, přes překážky ke hvězdám. Jo. Tak ať se daří. Díky, taky. Čau.